70 let, tak dlouhá doba uběhla od poslední korunovace ve Spojeném království. Jak se ostrovní země chystá na největší ceremoniál po tolika letech? Jak vypadají přípravy ze strany královské rodiny? A co říká jedna z nejžádanějších výživových poradkyň ve Velké Británii na korunovační menu? Gabriela Peacock přijala pozvání DVTV. S některými členy britské královské rodiny se přátelí, jiným jako nutriční specialistka radí či radila. Hezký den do Londýna. Dobrý den, hezký den, také přeju. Děkuji moc za pozvání. Zažívá Velká Británie historický okamžik? Určitě, tady přípravy probíhají už týdny. Celý se to tady spravují silnice, omývají se sochy, stavějí se tribuny, zácpy jsou hrozně dopravní, takže určitě všichni se hrozně těší a připravují. Odkud korunovaci vy budete sledovat? Já budu sledovat, my pojedeme na venkov, protože momentálně se do Londýna rojí tolik turistů. To tady budou strašný dopravní zácpy, všechno, ale určitě my pojedeme na venkov a budeme na to koukat na televizi s dětma, budeme všichni oblečený v barvách anglické vlajky a potom budeme mít velkou, tady budou takový ty street party a velké obědy, potom to budou lidi slavit, takže my určitě také budeme. Takže očekávání visí ve vzduchu, velké očekávání. Jaká atmosféra korunovaci předcházela? Protože korunovace se přece jen odehrává v poněkud skromnějším duchu než ta před 70 lety královny Alžběty II. Určitě. Tak očekává se, všichni se na to hrozně těší, protože vlastně takováhle velká událost už se tady nestala, jak říkáte, 70 let, takže vlastně na tu náboženskou ceremonii se hrozně lidi těší a očekávají vůbec, jaké to bude, protože to určitě bude jiné. Taky bezpečnostní síly se tedy na největší ceremoniální akci v britské metropoli za posledních 70 let připravovaly měsíce. Nejen tedy ty, o kterých jste hovořila vy. Bylo to v běžném životě v Londýně nějak znát? Tak jenom kvůli tomu, že opravdu byl, nebo aspoň pro mě jenom kvůli tomu, já můžu mluvit ze své zkušenosti, ale že vlastně ten centrální Londýn je opravdu celý zavřený, vlastně protože se tam staví všechny ty tribuny, aby také měli lidi kde sedět a vlastně se to všechno pomalu připravuje. Teďka máme 2 dny jenom, takže už to je určitě v velikánských přípravách. Co Brity nejvíce před korunovací zajímalo? O čem nejčastěji jsou novinové headliny? Tak já si myslím, co aspoň já vidím a co čtu, tak to je určitě, že co lidi budou nosit, co bude nosit královská rodina, co budou mít na sobě. Ale samozřejmě, jak ten obřad taky bude probíhat, protože nikdo netuší a jak jsem říkala, určitě to bude něco jiného a něco zase moc zajímavého, že lidi opravdu zajímá, co přijde. Spojené království nezažilo korunovaci skutečně celých 70 let, kdy tedy byla korunována Alžběta II. A tehdy byla poprvé korunovace přenášena živě televizí. Bude i korunovace Karla III. Něčím jiná, něčem výjimečná? Co nejsem úplně jistá. Já si myslím, že bude, jak říkáte, tak určitě král Charles si to bude chtít nastavit tu korunovaci po svém, ale stejně to bude taková ta náboženská ceremonie, takže bude muset následovat ty protokoly, které musí opravdu následovat, ale já netuším, či bude výjimečná, taky se těším. Můžete popsat malinko ten průběh, nechci samozřejmě žádné protokolární detaily, ale co se čeká? Určitě tam je nějaká ta přísaha věrnosti. Bude se muset vlastně zpívat hymna novému králi. A myslím, že ten třetí krok bylo, tady se tomu říká jako ointment, že vám dají nějaký ten olej a vlastně na čelo. Za posledních několik, ano. Vím, že se určitě do televize dávat nebude, že vlastně ten panovník musí mít nad sebe postavený nějaký stan, aby ho neviděly televizní kamery, protože to je vlastně jeho mezi ním a mezi kostelem. Je to posvátný akt. Za posledních několik let jsme byli svědky královských svateb, bohužel i pohřbů, jak už to ale k životu samozřejmě patří, a teď můžeme tedy živě sledovat korunovaci. Když vidíte, jak Britové tyto události prožívají, řekla byste, že Británie potřebuje království? Já si můžu říct jenom určitě ze svého osobního názoru, ale já si myslím, že určitě Britové mají královskou rodinu hrozně mají rádi, lidi jsou oblíbení.
A maminka je vlastně Charlesa, byla hrozně oblíbená, takže všichni se těší, je to takový ten nový začátek a mají všichni takové to pozitivní očekávání, takže já nevím přesně, jak na tu otázku odpovědět, já jenom můžu vidět, co, jako vlastně cítím tu takovou náladu v Londýně a mezi těma lidma, který já vlastně znám. Ne všichni Karla III. Podporují. Bude Karel III. Podle vás stejně oblíbený král, jako byla oblíbená královna Alžběta II.? Já doufám, že ano. Jak říkám, tak je určitě hodně těžké nastoupit po královně a vlastně převzít ten trůn, protože královna byla úžasná, byla na trůnu kolik let vlastně, to jsou desetiletí. Ale hrozně oblíbená, takže já myslím, že určitě když jsem se s princem, nebo to byl ještě princ Charles, v tu dobu se viděla, tak vždycky jsem byla z něj hrozně, jako, ani nepřekvapená, ale samozřejmě mě vždycky, zaprvé mě překvapil, jak krásně mluví, že opravdu je hrozně inteligentní člověk, ale opravdu má charisma a má vlastně ten národ britský hrozně rád a určitě bude dělat to, co nejlepší, aby vlastně převzal ten trůn po té své mamince. Přátelství vás spojí s vnučkou královny Alžběty II., s princeznou Beatrice. Princezná Beatrice je kmotrou vaší dcery, vy zase její. Přišla někdy řeč i na korunovaci. Vlastně mě zajímá, jak takové události vnímají členové uvnitř královské rodiny. Jestli v těchto dnech taky o ničem jiném nemluví, podobně jako novinové titulky ostrovních médií. Tak já jsem se s Beatrice viděla asi před dvouma dněma, takže určitě vím, že to prožívají, všichni to prožívají. Momentálně takové ty urgentní přípravy určitě budou, co na sebe, jaké šaty a zkoušejí si různé klobouky a různé, vlastně dělají takový, ty dokončují ty předpřípravy, ale těší se určitě, to je velikánská událost. Jaký tam je dress code pro ženy? Dress code, já si nejsem úplně jistá, jak je na účastníky té ceremonie, jaký bude dress code, ale určitě, jestli to bude něco podobného, co bylo na královské svatbě, tak to bylo. Určitě byly, nemůžete mít šaty nad kolena, musíte mít šatky pod kolena, ramena zahalené, a měla byste vždycky nosit silonky, neměla byste mít holé nohy a neukázat prsty u nohou, takže zavřené boty. Mm-hmm. A samozřejmě buď nějaký klobouk, anebo nějakou ozdobu hlavy. Jako nutriční specialistka jste radila princi Harrymu, než se oženil. Poskytujete i dnes rady a doporučení někomu dalšímu z královské rodiny? Určitě, tak princezna Beatrice vždycky byla otevřená s tím, že já jí pomáhám. Já jí pomáhám s plánem a s programem a speciálně před takovými velkýma velikánskýma událostma. Takže jo, určitě jsme v kontaktu. Jací jsou klienti? Jsou klienti, všichni moji ti klienti jsou těžký, protože nechtějí poslouchat, ale co já se jim snažím tím klientům nabídnout, takže je, že opravdu jim přizpůsobíte nějaký program, který bude vyhovovat jejím životu, protože moji klienti jsou úspěšní, ale jsou hrozně busy, buď cestují, anebo i mají velkou rodinu. Je to úplně jedno, jestli jste člen královské rodiny, nebo nějaká VIP osoba, nebo matka, která má 3 nebo 4 děti a běhá všude. Je hrozně důležitý, podle mého názoru, opravdu jim ten program nebo ten plán nastavit podle toho, aby se hodil do jejich života. A jenom tím pádem oni ten program budou následovat a jenom tím pádem vlastně ten program pro ně bude efektivní. Jinak to dělat nebudou a nepomůže jim.